Takže dobré odpoledne ještě jednou, dámy a pánové, vítám vás všechny na prvním mimořádném zasedání zastupitelstva města Vyškova. Konstatuji, že bylo svoláno dle všech pravidel, tak jak to má být. Program jste všichni obdrželi a ještě než o něm nechám hlasovat, chtěl bych konstatovat, že jsme usnášení schopni, že ze 27 zastupitelů je přítomno 22. Omluveni jsou zastupitelé Bárek, Mikulka, Celý, Kachlík a Podrabská. Poprosil bych o ověření tohoto dnešního mimořádného zasedání zastupitelstva kolegy Kupku a Kotíka. Předpokládám, že s tím oba dva souhlasí, takže děkuji. A ptám se, zda k takto předloženému programu dnešního mimořádného zasedání má někdo nějaké připomínky? Není tomu tak, nechávám tady hlasovat, kdo schvaluje program dnešního prvního mimořádného zasedání. 22. Tak, děkuji. A jdeme na bod číslo 331, odbor finanční, 34. změna rozpočtu města Vyškova na rok 2015. Jsou k tomuto materiálu nějaké dotazy či připomínky? Není tomu tak, nechávám tedy hlasovat, kdo schvaluje 34. změnu rozpočtu. 22. Děkuji. A jsme u odboru majetkoprávního, materiál 4.1, částečné zrušení usnesení zastupitelstva města z 28. dubna 2008 a tak dále, nebudu to celé číst. Jsou k tomuto materiálu nějaké dotazy či připomínky? Nejsou, nechávám tedy hlasovat, kdo schvaluje částečné zrušení tohoto usnesení. 22. Děkuji. 4.2 je odkoupení pozemku parcelní číslo 1380/313 z orná půda o výměře 299 metrů čtverečních za cenu 65 780 dle znaleckého posudku. Jsou k tomuto materiálu dotazy či připomínky? Nejsou, nechávám tedy hlasovat, kdo schvaluje. Děkuji. Materiál 4.3 je odkoupení pozemku parcelní číslo 1380/315 orná půda o výměře 340 metrů čtverečních za cenu dle znaleckého posudku 74 800 korun. Jsou k tomuto materiálu nějaké dotazy či připomínky? Nejsou, nechávám tedy hlasovat, kdo schvaluje odkoupení tohoto pozemku. Děkuji. A poslední materiál majetkoprávního odboru je materiál 4.1 odkoupení pozemku parcelní číslo 1380/314 orná půda o výměře 298 metrů čtverečních a tak dále, Nebudu to opět celé číst. Vynechal jsem 4.4? Aha, tak pardon, omlouvám se. Takže předposlední materiál odboru majetkoprávního, odkoupení pozemku parcelní číslo 1380/330, orná půda o výměře 300 metrů čtverečních za cenu 66 tisíc dle znaleckého posudku. Jsou k tomu dotazy či připomínky? Nejsou, takže nechávám hlasovat, kdo schvaluje odkoupení tohoto pozemku. A již avizovaný materiál 4.5 je odkoupení pozemku parcelní číslo 1380/314 orná půda o výměře 298 metrů čtverečních a tak dále, za cenu dle znaleckého posudku. S tím, že se navrhuje tedy za cenu dva pozemky, to znamená en bloc za cenu 650 560 dle znaleckého posudku a 58 300 dle znaleckého posudku. Jsou k tomuto dotazy? Nejsou, nechávám tedy hlasovat, kdo schvaluje odkoupení těchto pozemků. Tak, děkuji a jsme u zlatého hřebu dnešní mimořádné
mimořádného zastupitelstva, a to je materiál odboru místního hospodářství, materiál 5.1, investiční záměr na akci Zimní stadion ve Vyškově. Já bych poprosil pana architekta Plášila, aby se v tuto chvíli ujal slova. Dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté. Budu takhle tady volně přecházet mezi monitorem a tímto místem, abych nestál ke všem úplně záhy, bylo by to velmi neslušné. K mé pochopitelně velké radosti jsem byl pověřen vedením radnice k prezentaci tohohle bodu. Má to svoji logiku, já jsem byl nositelem všech předcházejících materiálů, které vám byly postupně předkládány. Takže si dovolím vám teď v návaznosti na ty kroky, které zastupitelstvem už dříve prošly, vysvětlit, popsat to, co se do této doby podařilo. Jenom si dovolím trošku osvěžit paměť v jedné věci. My jsme se dohodli kdysi dávno, když se tady začalo dávno, to je otázka relativní, ale kdysi dávno tedy jsme se dohodli na tom, že všechny kroky, které tady proběhnou, budeme postupně, nebo na tomto projektu se budou konat, budeme postupně předkládat zastupitelům tak, aby nedošlo k situaci, kdy se tady za rok sejdeme od posledního kroku a budeme se divit, proč je to vyprojektovaný takhle, proč to takhle vypadá, proč to stojí tolik, proč to stojí jinak, proč je to tamhle nebo proč je něco jiného. Takže tohle je krok, který je výsledkem nějakého postupného řešení. Upozorňuji, jsme ve fázi studie. Studie, která má zpracovat to, co prošlo minule zastupitelstvo na posledním jednání zastupitelstva. A to bylo za prvé rozhodnutí o tom, že bude novostavba, přibližně na půdoryse stávajícího zimního stadionu, což má logiku. A za druhé byl tam schválen jistý rozsah šaten, vybavení a dalších věcí, které se zimním stadionem souvisí. Takže já si dovolím teď tady postupnými kroky popsat, co se projektantům vybraným k zpracování tohoto úkolu podařilo, abyste mohli posoudit, jestli postupujeme v souladu s usnesením zastupitelstva. Před sebou máte půdorys, v samé podstatě jenom pro osvěžení paměti, je tam vidět taková ta tmavší barva, je vidět tvar původního zimního stadionu, oranžovou je na tom půdorysu vložen půdorys nového zimního stadionu. Je z toho vidět, že zachováváme všechny návaznosti, které v tom území jsou. On je to poměrně důležitá informace, protože to území je stabilizovaný, má nějakou funkci, velmi dobře funguje, je provozuschopný a ten zimní stadion by to neměl poškodit, naopak měl by tyhle ty funkce podpořit. Zmenšením půdorysu nebo objemu je přínos samozřejmě je v menších konstrukčních záležitostech, ale hlavně se nám tam podařilo, a to je důležité v tomhle území, nebo nám, pardon, chci říct, projektantům podařilo vytvořit dalších, tuším, kolem 70 parkovacích míst. A kdo znáte situaci v zimáku, tak jistě uznáte, nebo v celém sportovním areálu, tak jistě uznáte, že to je potěšující informace. Takže já si dovolím postoupit o krok dál, kde je ten půdorys podrobnější. Tady už vidíte souvislosti, jak jsem mluvil o širším areálu, tak ten v samé podstatě tam je ten nejbližší okolí je tam vidět. Po pravé straně vidíte nově zbudovaný volejbalový kurty, severně, což je nahoře, nový tenisový, vlevo od zimního stadionu směrem k řece je stávající prostor skateparku směrem k parku, to znamená dole na výkrese je stávající parkoviště. Takže ty provozní vztahy tam jsou a já si dovolím malinko předběhnout půdorysy. Vpravo takový ten výčleněk, který tam vybíhá, je hodně diskutovaná záležitost, to je restaurace s bufetem, která v tom zimním stadionu je navržená a je navržená takovým způsobem, aby maximálním způsobem vyhovovala právě těm prostorovým záležitostem, protože mezi tenisovými kurty, nově spraveným pískáčem a volejbalovými kurty je vynechaný rezervní prostor, který bude sloužit v samé podstatě jaký takový centrální prostor pro sportovce a návštěvníky toho areálu a ta restaurace v samé podstatě je nějaký jakýsi přirozený
Ať je to jakce, jsou to sportovci, nebo jsme všichni sportovci určitě, nepochybuji, ale ta restaurace je k tomu zkrátka potřeba, o tom asi není pochyb. K dalšímu řešení toho okolí se určitě dostaneme v nějakých následujících debatách. Co je z tohohle půdorysu ještě důležité, mění se nástup do celého toho zimního stadionu, nebo respektive jsou tam vstupy dva. Jeden je provozní, to je pro sportovce, hokejisty, nebo hlavně hokejisty, ty budou vstupovat jakoby z prostředka parkoviště, přímo jakoby osově, z toho spodního parkoviště, přímo osově do budovy. Návštěvníci budou vstupovat zprava. My jsme dneska zvyklí, že vstupují přímo z terénu do té přístavby, která tam je ze strany atletického oválu a těch volejbalových kurtů. Teď budou vstupovat nově, když se podíváte v pravém dolním rohu, je schodiště. Ukazovátko tam je, jestli je, tak já se omlouvám, ale zase z té dálky, nevím, jestli je, ale ano, je to vidět. Takže já se omlouvám těm, kterým stojím ty zády, ale abych mohl dobře ukazovat, tak si dovolím stát tady. Tady v tomhle místě je vlastně nový nástup pro návštěvníky a mění se v tom, že bude nastupat do prvního patra, projde po ochozu, návštěvník projde pro ochozu, to uvidíme v dalších podlažích, potom v podrobných půdorysech, projde po ochozu a bude vstupovat tímto směrem do zimního stadionu s tím, že nastupuje jako na horní hranu hlediště. Takže to je na vysvětlenou k těm širším stavům asi všechno. Co je tady ještě důležité, tak je potřeba si uvědomit, že projekt řeší tím, že tam přibývá asi 70 parkovacích míst v této poloze, v okolo zimního stadionu, tak je potřeba vyřešit odvodnění této zpevněné plochy, pochopitelně nějaká komunikace přístupová k tomu, která ovšem samozřejmě bude dál sloužit pro fotbalový umělohmotný hřiště, tak jak byly původní úvahy, tam se všechno drží v kontextu jakési koncepce sportoviště. Odvodnění bude řešeno takovým způsobem, a teď to berte prosím vás jako informaci, která bude podrobněji zpracovávaná teprve, v tomto místě někde, pod tenisovými kurty, tady v tomhle místě někde jsou, přesně tady jsou stávající studny akumulace vody. Takže z velké části ta dešťová voda bude sváděna do rozšířené akumulace dešťových vod a ta voda bude zpětně využívána jak pro zimní stadion v rámci možností, co ta kvalita vody umožní, tak pro celý sportovní areál. Jinak bude dál fungovat odkanalizování a upravené odkanalizování dešťových vod tady z parkoviště stávajícího. Tak, já si dovolím postoupit dál. Tak, toto je půdorys prvního nadzemního podlaží. Je potřeba teď teda pro vaši orientaci, ten gard se nám otočil. Projektanti samozřejmě využili maximálně plochu papíru a tisku, které mají k dispozici, ale jsme v obráceném gardu, to znamená to, co bylo dříve na severu, je teď na jihu obráceně. Takže pro vaši orientaci, tady v tomhle místě, tady, kde mi lítá ta červená tečka, je dneska to hlavní parkoviště, který tam je, směrem dál, nahoru k výkresu na Toponou je smetanové sady a tady v této poloze jsou dneska tenisové kurty pro vaši orientaci. Tak, takže sportovec vstoupí z parkoviště dovnitř, tady je v tomhle místě je výtah, který propojuje, je to podmínka invalidů pochopitelně, propojit jednotlivý patra. To znamená, i návštěvník invalida přijde tady tudy a má možnost se dostat do všech podlaží bezkolizně, to, co nařizuje příslušná vyhláška. Jinak to, co tady vidíte fialové se zelenými takovými tučkami, když to řeknu, nebo obdélníky, jsou šatny jednotlivých velikostí se sociálním zázemím. Každý dvě šatny mají dohromady sociální zázemí, sprchy, toalety a všechno, co je k tomu potřeba. Jsou tady šatny, tak kapacitně to odpovídá, kdo má zájem, může si to přepočítat, tomu zadání, který jsme dali. Jsou tam i šatny pro volejbalisty, dvě šatny pro fotbalisty a dvě šatny pro tenisty s odpovídajícím zázemím. V této části potom, to jsou šatny, a v této části jsou, řekl bych, sklady a technické zázemí. Tady jsou i ty sklady a hospodářské místnosti pro řízení provozu zimního stadionu. Pravá část je kompletní technologie, včetně rolbovny,
A levá část, tady jsou šatny a tady se dostávám do prostoru restaurace, který, jak jsem říkal, vybíhá mírně směrem do toho volného prostoru, který, říkám, je to obráceném gardu, se nachází tady a tady by to měl být nějaký středobod nějakého toho sportovního dění a společenského sportovního života v tomhletom areálu. Tady jsou potom parkoviště a další věci. Vstupy do zimního stadionu z té spodního prvního nadzemního podlaží jsou, jak jsem říkal, z parkoviště, ze strany od skateparku a z druhé strany směrem, tady bychom pokračovali dál, dostaneme se k oválu atletickému. Tak, myslím si, že k tomu prvnímu podlaží, pokud samozřejmě byly dotazy, možná bylo dobrý ptát se hned, pokud tam nějaký dotaz je, že já budu postupovat pořád dál, anebo na konci, jak uznáte za vhodné. Další podlaží, které se nachází nad tím, tak toto je celý obvod zimního stadionu, tak jak byl v tom spodním podlaží vidět. V tom horním podlaží už to vybavení není tak masivní. Je tady samozřejmě hlediště. Ten divák nastupuje po schodišti směrem z rozptylového prostoru, který je směrem k atletickému oválu. Po té terase, jak jsem říkal, se dostane do osy nástupu přímo proti hledišti. Na jednu i na druhou stranu je hlediště, kde bude sestupovat směrem dolů. To se nám líbilo právě v té Vlašimi a velmi se to tam zřejmě osvědčilo. Toto je posilovna a tělocvična pro sportovce, toto je odpovídající zázemí, tady nějaká klubovna, kancelář, tady je sociální zázemí, šatny a sprchy pro tu posilovnu a tělocvičnu a tady se divák dostane do bufetu, který je v horním podlaží, tady to není restaurace, ale to je jakoby obsluhovaný bufet, tak aby vlastně byl schopný obsloužit toho diváka, který se pohybuje v tom patře těch tribun. A z toho je výstup na terasu. Ta terasa je tam takový velmi příjemný prvek podle mého názoru, protože když si vezmete, že tady jsou jednotlivý sportoviště, tady jsou tenisti, tady jsou volejbalisti, tady je pískáč, tady budou další zázemí, je tady vidět na tenisový kurty, tak v podstatě terasa by měla sloužit k posezení venkovním, ale zároveň pohledu na celý ten sportovní areál nebo na velkou část toho sportovního areálu. Já vím, že se tady zmiňuji o restauraci, možná bavím se o zimáku, já tady docela dost důrazně prezentuju restauraci, v žádném případě to není mým úmyslem, že bych ji upřednostňoval před zimním stadionem, ten zimní stadion je pochopitelně důležitější, ale je potřeba si uvědomit širší souvislosti, které tam pravděpodobně asi nastanou v budoucnu. Začíná být veřejným tajemstvím, že sportovní areál bude docela výrazně dotčen novým řešením železnice, je to v politice územního rozvoje, chystá se to i v dokumentaci, územně plánovací dokumentace Jihomoravského kraje. Železnice by měla být trasována trošku jiným způsobem, z nádraží by měla vycházet jakoby přímo severně podél Lečky a dotkne se poměrně zásadně místa, teď již to popíšu, kde jsou zahrádky, o kterých jsme tady asi se diskutovali o tom, že je potřeba přemístit. Právě tohle je jeden z těch důvodů. Za druhé se dotkne toho venkovního vybavení, který tam je, restaurace Uhrocha a další zařízení, které jsou v této části sportovního areálu. Takže ty provozy, které jsou přes to léto velmi, velmi výrazně vytížené v tomhletom území, teď nemyslím jenom sportovní areál, třeba i Smetanovy sady, i z hlediska těch zařízení, tak je potřeba něčím nahradit, protože to k tomu životu zkrátka patří. Takže proto je tady možná trošičku z vašeho pohledu vyšší důraz i na tu restauraci a na to vybavení, který tam je. Tak, určitě. Jo, dobrý den, děkuji. Já bych se chtěl zeptat, vy jste řekli, že ta posilovna bude v prvním patře. Ano. A bude zpřístupněna i pro veřejnost nebo jenom pro sportovce? Návrh je postaven tak, že může fungovat samostatně. I provozně to takhle lze zařídit. Může fungovat jenom pro sportovce. V samé podstatě je opravdu o rozhodnutí, který udělá provozovatel. Ale třeba byli jsme v té Vlašimi, to je zkušenost, to není naše zkušenost, ale zkušenost cizí. Tam jsme se na tuto otázku ptali taky. Oni postavili zimní stadion, měli tam posilovnu, jakoby tělocvičnu, jenom pro sportovce. Zjistili, že ten efekt není takový, jak si představovali, že to vytížení tam samozřejmě je, ale ne tak, jak si představovali. Takže se to změnilo a částečně to funguje pro veřejnost, částečně vyhrazené hodiny pro sportovce areálu. Jak pro hokejisty, tak i pro ostatní, když je potřeba samozřejmě. Stačí? Doplním teda, proto je ta dispozice volená tak, aby umožnila i ten přístup veřejnosti bez zásahu do provozu zimního stadionu. To znamená, můžou probíhat tréninky a nahoře může veřejnost posilovat, až se z ní bude kouřit.
když to řeknu. Ja? Takže jestli můžu půdorysy opustit, teď už půjdeme k té hezčí věci. To jsou řezy, ty ještě nejsou, pak ty pohledy. Myslím, že ten stadion, pokud bude, tak bude vypadat docela dobře a bude tu důstojný stánek. Tady jenom jednoduše, to jsou jednotlivé pohledy. Je z toho vidět to, že je zvolena, jako bych řekl, ta jednodušší konstrukce zastřešení toho zimního stadionu, ty vlastní ledové plochy. To znamená, ten tvar je obloukový, je to efektivnější z hlediska prostoru i ekonomiky výstavby jako konstrukce. A vše, co se tam odehrává jinak, to znamená, to jsou tyhle ty části, které tady vidíte na bocích, anebo v čele, možná to potom bude vidět dál. Tady je to vidět barevně, tady je třeba pohled od parku, to znamená, to je ten nástup, který jsem říkal, že je pro diváka do prvního patra, tady je, toto je úroveň parkoviště, tady je vstup pro sportovce a k tomu výtahu a ty diváci mají tu terasu k dispozici jak tímto směrem do restaurace, tak tímto směrem do hlavního vstupu. Všechno ostatní se odehrává v jedno maximálně dvou nadzemních podlaží a dominantně je tam pochopitelně ta hmota, což je ale logicky ta hmota toho stadionu. Prosím, aby jsme asi, kdyby ty dotazy byly, asi nejsme schopni odpovědět na materiály, materiálové provedení a podobné věci, barvy a tak dále, protože jsme opravdu ve fázi studie a tohle to se bude ladit a doladěvat v dalších stupních dokumentace. Tak to je další pohled. Tohle to je pohled, řekl bych, ne nejdrsnější, ale takový nejmíň líbivý, ale je to pohled zvnitřku toho areálu. Tady jsou před náma, jakoby, takhle to bude z tenisových kurtů, z těch nových. Tak tady ještě vizualizace nějaká, jak to vypadá. Toto je pohled nástupu na ten stadion. To je to stejné, akorát trošku z jiného úhlu pohledu. Toto vidíte, tohle, co tady, co je před váma, to je ten chodník, který je mezi pískáčem a beach volejbalem, ten by měl procházet směrem dál, pod tou terasou té restaurace. Toto je restaurace, která vybíhá tady do prostředka jako toho sportovního dění a tady vlevo je ten nástup do stadionu. Toto je pohled z druhé strany, jakoby tady je skatepark, takže od skateparku to bude vidět tímto způsobem. Teď nevím, jestli tam jsou ještě další pohledy. Jo, ještě jo. Takže to je pohled jakoby z rohu, dneska z provizorního mostu, když vyjíždíte do Smetanových sadů od benzínky, z ulice Dědická. Nějaký vyšší pohled, myslím, že obrázek si o tom můžete udělat. Samozřejmě nepočítali jsme tady v těch půdorysech, jestli jsou splněny počty jednotlivých šatén, počty sociálních zařízení, velikosti a podobně. Asi můžete se samozřejmě na to podívat, kdykoliv budete potřebovat, ale v celku nám můžete věřit, že jsme si prověřili, že zadání zastupitelstva, tak jak bylo schváleno na minulém zasedání zastupitelstva, bylo v plném rozsahu dodrženo. Není tam nic míň, ale není tam ani nic výrazně víc. Je to v tom duchu a v tom rozsahu, který tady byl dohodnut. Já jsem říkal, že moje prezentace se bude odvíjet od vysvětlení toho projektu. Co se týče propočtu, tak předám slovo projektantům, což jsou odborníci. Přesto si dovolím ještě pár slov. Je potřeba uvědomit, že se nacházíme ve fázi nějaké pořád ještě přípravné, pořád se ještě neprojektuje, zatím jsme, se omlouvám projektantům, ale neprojektuje v tom smyslu, že se nedělají podrobné konstrukční projekty, vyhodnocování dalších věcí, pohybujeme se pořád ve studii. My jsme se, a říkal jsem to na úvod, tady kdysi domluvili, nebo takhle to bylo odsouhlaseno zastupitelstvem, že budeme jednotlivé kroky, které radnice udělá, předkládat zastupitelům, tak aby byli průběžně informováni a mohli informovat i veřejnost o tom, jak se celá tato kauza vyvíjí. A bylo od začátku jasno, co chceme, jak to chceme, samozřejmě jak to bude vypadat a jak to bude stát. Předpokládám, že tady už prosákly nějaké informace byly, částky, které jsou naprojektované, je potřeba vycházet a předpokládám, že to projektanti vysvětlí z toho, že se jedná o propočet. Porovnávání s tím, co tady bylo, je trošičku, co jsme tady doteďka měli a na základě čeho jsme rozhodovali, je malinko zavádějící. My jsme se nakonec rozhodli pro systém Vlašim, což je pravda a nikdo to nezpochybňuje. A já jsem přesvědčený o tom, že z toho
typu Vlašimi, tak jak jsme ji viděli a tak jak jsme ji tady prezentovali, se neustále držíme. Jsme trochu jinde s kapacitou, ale to vím od začátku, protože oni tam měli nějakých 8 šaten, my jich tam máme výrazně víc, navíc jsme tam vložili ještě nehokejové sporty, takže těch šaten tam přibylo dalších 6 plus zázemí, který k tomu patří. Takže ten rozsah se pochopitelně trošičku zvětšil, jsou tam daleko větší parkoviště a další. Nevím, jestli je dobrý o tom mluvit teď, nebo počkat, až projektanti tady nebo se vysvětlí, jakým způsobem je konstruován propočet. Ale je potřeba si uvědomit, že šlo se cestou, která je finančně podle názoru nás všech, kteří se na tom podílíme, jako správná. To znamená, možná to zní nadneseně, ale jaksi s otevřeným hledím, protože jsou tam započítané věci, o kterých víme. Projektanti budou popisovat, které to jsou. Započítané věci, které víme, že budou řešeny jiným způsobem a samozřejmě v té částce celkové hrají obrovskou roli. Ale nejpodstatnější na tom je to, že budeme upřesňovat a tak, jak se dohodneme, tak další stupně budou dál projednávaný v zastupitelstvu, dál bude, vám to bude prezentovaný a dál se bude rozhodovat o tom, jestli touto cestou půjdeme dál nebo budeme nějakým způsobem očesávat. Zatím se držíme důsledně toho, co bylo tady odprezentováno a schváleno. Pokud bude potřeba další komentář, rádo přidám, ale uvidím, jaký budou názory vás zastupitelů a jak se k tomu budeme, nebo jak bude ta debata se dál vyvíjet. Jestli to takhle stačí, pane starosto, předal bych slovo pánům projektantům. Dobrý večer, dámy a pánové. My jsme teda chtěli představit propočet, který nám teda vyšel z té hmoty zimního stadionu z přilehlých inženýrských a provozních souborů. Bylo předloženo, nebo ten propočet je rozdělen na přípravné práce, to znamená, mezi přípravné práce patří demolice stávajícího zimního stadionu, která teda obsahuje jak zděné části, tak části ocelové zastřešení ledové plochy. Z těch hodnot, z kterých jsme vycházeli, počítali jsme s položkami RTS, tak jak se vlastně počítá pro stanovení bouracích prací. Dále jsme předpokládali i vlastně nějakou rekultivaci podloží pod stávající ledovou plochou, protože ze zkušeností z nich stadionů je patrné, že tohle podloží bývá často namrzlé, ale s ohledem na ten rozsah, který teda může být s ohledem na geologii podloží pod ledovou plochou rozdílný, jsme stanovili průměrnou teda s rezervou hloubku, kterou mocnost vrstvy, která by se asanovala, vlastně nahrazovala jinou vhodnou zeminou potom pro výstavbu nové ledové plochy v rámci nového zimního stadionu. Pak vlastně už se ty položky týkají jednotlivých stavebních a inženýrských a provozních souborů. To bych teda předal slovo kolegovi, který by vám vlastně popsal jednotlivé části těchto stavebních a dalších objektů. Dobré odpoledne. Čili zimní stadion byl počítán agregovanými položkami. Bylo to rozděleno na to zázemí šaten, kde jsme stanovili kubíky a k tomu byly přiřazeny kubíkové ceny. K tomu byla přiřazena cena oblouků, včetně štítů. Ze zkušenosti z obdobného projektu zimního stadionu jsme dopočítali ceny vnitřního vybavení TZB, to znamená vzduchotechnika, kanalizace, elektroinstalace, samozřejmě sportovní vybavení, včetně mantinelů, vybavení šaten a samozřejmě technologie jako takové. Dalšími objekty jsou zpevněné plochy, chodníky, parkoviště. Zde jsme zase vycházeli z metrů čtverečních nově budovaných parkovišť a chodníků. K tomu zase přiřazena nějaká jednotková cena za metr čtvereční. A následují objekty typu sadové úpravy, kanalizace, přípojky vody, venkovní osvětlení, přípojky plynu. Tohle už bylo stanoveno všechno kompletními položkami
To znamená, zde byl udělaný odborný odhad těchto položek, protože není v současné chvíli možno přesně stanovit tuto cenu, čili zde se jedná o odborné odhady s nějakou mírou rezervy. A poslední jsou technologické soubory, kde je teda technologie chlazení. Ta si myslím, že je vyčíslena celkem přesně. A technologie restaurace, ta zůstala nulová po dohodě s městem, že to bude dodávkou provozovatele restaurace. A poslední soubor je výtah. Z toho vznikla nějaká suma a celkové číslo. Tohleto číslo se samozřejmě bude dále upřesňovat v dalších stupních projektové dokumentace. Jak bylo řečeno panem architektem, jsme na začátku, čili jde o hrubý propočet. Bude následovat projekt pro územní řízení, kde se taky ještě bude jednat o odhad, ale stavební řízení už celkem jasně specifikuje tu cenu. A i pokud by v tomto stupni došlo k nějakému překročení toho limitu, nebo by to město rozhodlo snižovat náklady, takže je možné ještě v tomto stupni udělat úpravy stavebního programu a doprováděcího projektu, už třeba projektovat i třeba nějakou zmenšenou podobu po dohodě s městem. To je asi všechno, co k tomu můžu říct. Takže já bych vám pro tuto chvíli poděkoval. Já možná jenom pár doplnění, které, nevím, jestli tady padly ty informace, možná budu opakovat se, ale přesto. Co se týká té restaurace, je potřeba si uvědomit, že ta restaurace, tak jak tady padlo, neslouží, a to je sociální zázemí, ta restaurace nebude sloužit jenom sportovcům, těm účastníkům vlastně těch sportovišť v parku, ale samozřejmě i čím dál většímu počtu návštěvníků oranžového hřiště. Jak asi všichni víte, v dalších plánech města je to území rozšiřovat, to znamená, už dneska jsme zaznamenali, a myslím, že i vy jako zastupitelé jste zaznamenali tlak na to vlastně pro ty maminky nebo obecně pro rodiče s dětmi tam nějaké podobné zařízení, byť třeba i mobilní, zbudovat. To znamená, není to restaurace pouze pro sportovce, je to pro celé to území, které se nadále bude rozšiřovat. Co se týká toho rozpočtu, to není rozpočet, to je opravdu objemová studie, která vychází z RTSky. Já bych chtěl říct, že dneska neschvalujeme nic jiného, než to, že tak, jak už tady bylo řečeno, posíláme to do dalšího z mnoha kol, které nás čekají. Ta dokumentace se bude dále a dále upřesňovat. My v tuto chvíli nestavíme a nestavíme ani za nějakou částku. Pouze to posíláme do dalších kol. Tak, jak tady správně páni architekti řekli, v podstatě pokud se nám to potom před tou samotnou prováděčkou případně nebude nějakým způsobem líbit, co se týká ceny, máme dvě možnosti. Buď tedy v rámci prováděčky škrtat, to znamená, můžeme škrtnout šatny fotbalistům, tenistům, volejbalistům, můžeme škrtnout restauraci, můžeme tam prostě upravit spoustu těchto věcí. Čili znovu jenom po té debatě, kterou jsme v posledních dnech vedli, já chápu, že ta částka oproti té prezentované částce 120 milionů mohla být pro některé z vás šokující. Musím říct, že i pro nás byla překvapující. Na druhou stranu, když jsme si tady s kolegy architekty rozvykládali a i po našich samotných zkušenostech z toho, jak vlastně se ve městě Vyškově v podstatě plánujeme, to znamená objemovky, všecko je to v RTSC, tam jsou opravdu nadnesená čísla. Čili i my jsme se toho, jakoby byli tím překvapení, ale na druhou stranu myslím si, a také už to tady myslím padlo, je čestné jít tou cestou, kterou jdeme. To znamená, že na 99% víme, že toto je strop a půjdeme jenom a jenom dolů, a já jsem přesvědčen, a říkám to tady zcela veřejně, že o desítky milionů. O tom jsem naprosto přesvědčen. Takže to je asi z mé strany v tuto chvíli všechno a dám prostor vašim dotazům.
Tak prosím, kolegyně Vanderková. Děkuju. Já bych se chtěla zeptat, pokud se myslí na to, že tam bude sociální zázemí pro teda maminky, které budou na oranžovém hřišti, nebo to sociální zařízení bude součástí té restaurace. V případě, že restaurace bude zavřená, což se může stát v dopoledních hodinách, ale ty maminky tam chodí, které jsou na mateřské dovolené, především v dopoledních hodinách. Takže bych se chtěla zeptat, jestli tady to sociální zázemí bude volně přístupné, i když restaurace bude zavřená. Jestli se tam na to myslí. Tak, děkuji. K restauraci obecně. My, tak jak už to tady bylo řečeno, předpokládáme, že restauraci bychom vysoutěžili před samotnou případnou stavbou toho zimního stadionu, tak, aby ten, kdo bude provozovat restauraci, si v podstatě už do projektu zadal, jak má být stavebně ta restaurace vyřešena, protože samozřejmě on ji pak bude provozovat a on si ji bude i vybavovat. A součástí tohoto samozřejmě budou i ty sociální zařízení a bude jenom na nás, aby jsme dohlídli na to, co vlastně tady vykládáš, to znamená, aby tam ten požadavek byl, jak stavebně, tak provozně. Jestli takhle to stačí. Opravdu teď jsme na úplném začátku. Stačí takhle? Tak, děkuju. Tak, Luboš Kadlec. Tak já bych jenom, co se týká té ceny, samozřejmě je vyšší trošku, než byla původně avizována, ale nicméně, když bylo tady řečeno, že je to objemová studie, tak asi všichni víme, o co kráčí a co máme takové ty informace z okolních měst, kde stavěli podobné zařízení, tak v podstatě se třeba nezmiňovali o tom, že tam má být parkoviště, že tam mají být ještě další obslužná zařízení, které souvisí s rozvojem toho zimního stadionu nebo s tou výstavbou. Takže si myslím, že je tady vlastně zahrnuto úplně vše a že ta cena se bude, tedy doufejme, odvíjet směrem dolů. A v tomto případě, tedy za náš, tedy náš klub, bychom tuhletu investici takto, jak je tento záměr investiční, podpořili. To jenom jsem chtěl říct na tom okraji. Tak, děkuji. Jsou nějaké další dotazy? Kolega Adamec. Dobré odpoledne. Já se přiznám, že patřím mezi ty, která ta cena té objemové studie překvapila. Myslím si, že je to hodně nad původní představy. Já chápu, že se můžeme bavit o rozsahu, nicméně myslím si, že tak, jak je to ideově namyšlené, včetně restaurace, bufetu, parkoviště a tak dále, že to je v pořádku. Já si myslím, že ani do budoucna nebude cesta nějak redukovat ten objem nebo rozsah toho investičního záměru, ale myslím si, že ta cena opravdu nám trošku ujíždí někde a nevidím, mám obavu z toho, že právě v těch budoucích zasedáních se spíš budeme této ceny držet, než že by tato cena šla dolů. Vycházejme z toho, my jsme 15. června tady schvalovali variantu výstavby toho stadionu, já si myslím, že většina nás zastupitelů je pro, aby se tady tato akce zrealizovala. A volili jsme novostavbu právě proto, aby tam nebyla různá překvapení, která bývají při rekonstrukcích. Čili já si myslím, že tu cenu lze stanovit relativně přesně. Chápu, že tam musí být nějaká rezerva, ale mám osobně problém s tím, aby tam teda byla ta částka té objemové studie. Čili chtěl bych navrhnout a dávám to tedy na návrh na hlasování, abychom z toho tu částku, která vychází z té objemové studie, vypustili. Děkuji. Já jenom se zeptám možná úplně hloupě, k čemu to bude dobré? Bude to dobré k tomu, že když se budou pokračovat v přípravě realizace, v projektování, tak si myslím, že podstatné je vždycky, jaké projektant má zadání. A já bych tady chtěl ještě navázat, ještě se možná nezmínil jeden aspekt samozřejmě, a to je financování.
A myslím si, že bychom taky měli zvážit, jaké jsou možnosti našeho městského rozpočtu i do budoucna. A pokud se tady dařilo doposavat financovat všechny investice bez nějakých investičních úvěrů, tak si myslím, že by tento trend byl dobré zachovat i dál. Pane doktore, já vám děkuji, nicméně tenhle ten trend, který samozřejmě byl i za vás, byl díky tomu, že tady byla nějaká vnitřní banka v řádu set milionů. Tu už nemáme. Takže určitě, myslím si, že všichni, jak tady sedíme, nechceme zadlužovat město, ale ten komfort už nemáme. Takže to jenom jakoby na ten dovětek. Nicméně beru na vědomí, že budeme hlasovat o vaší žádosti tohleto číslo z toho usnesení vytáhnout, byť to číslo už je venku, takže moc tomu nerozumím, ale je to samozřejmě jaksi vaše právo. Kolega Plášil se hlásí jenom. Si dovolím reagovat na předchozí vystoupení. Sami v podstatě určitě nechci polemizovat s návrhem pana doktora na usnesení, to je věcí zastupitelů, ale padla tady zmínka o tom, že jsme se bavili diametrálně o jiných částkách. Já si to nemyslím. My jsme tady prezentovali jako novostavbu vzor Vlašin a tam se prezentovali částku 115 milionů, realizační částku 115 milionů, pokud se nemýlím. A to prošlo zastupitelstvem a to byla částka, která vám tady byla řečena. A já si teď dovolím porovnat návrh, který tady prezentovali, finanční návrh, který prezentovali projektanti, s tou částkou v té Vlašiny. Pardon. Ta částka ve Vlašiny se týkala zimního stadionu v rozsahu, tak jak byl tady odprezentován. K tomu je potřeba přepočítat to, co se tady stalo přirozenou součástí, to jsme od začátku nevěděli, že jsme nevěděli, jakým způsobem bude osazený nový stadion, jak moc zasáhne do parkoviště, jak moc tam dojde k nějakým zásadním změnám. Ale je potřeba říct, že ve Vlašimi, to tady zaznělo i na těch jednání zastupitelstva jednotlivých, tak jak jsme to tady probírali, bylo samostatně vysoutěženo parkoviště, který byl jako nový, realizovaný u zimního stadionu Vlašim v hodnotě tuším 8 nebo 9 milionů korun. A přiznám se, až následně jsme zjistili, že například mantinely za 1 990 000 byly vysoutěženy samostatně, tady jsou součástí projektu, vybavení šaten za 1 000 000 korun bylo vysoutěženo samostatně. To jsou jenom položky, které k těm 115 milionům potřeba přičíst, tak aby jsme měli srovnatelné údaje, srovnatelný zimní stadion. A když si vemu, že tady projektanti samozřejmě s ohledem na snahu maximálně informovat o nebezpečí, který hrozí. Tam započítali 8 milionů v tom projektu, který tady máme před sebou za sanaci podloží, která v tom zimním stadionu ve Vlašimi nebyla, protože stavili na zelené louce. Tady si to počítáte různě, tak se my se dostáváme na srovnatelné částky, teď řeknu 133 milionů a 140 milionů. Když očišu ty rezervy, které tam projektanti mají. Takže já si myslím, že na základě toho, že jsme tady vařili z nějakých informací, z nějakých podrobnějších studií, ale jenom opravdu studií, to jako tam nebylo konkrétní zadání, a zkušeností, které jsme pozbírali jinde, tak se zase tak moc od původních částek, které tady byly prezentovány, nelišíme. Takže ta částka šokovala všechny. Já si nemyslím, že to, co říkal pan starosta, že by je potřeba zastírat. Všichni jsme jaksi dopadli do křesel, když jsme tu částku slyšeli, ale my jsme ji potom začali rozklíčovat, začali jsme ji očišťovat do toho, co tam vlastně je v téhle části všechno zahrnuto, tak nechci říct, že jsme se uklidnili, teď mluvím za sebe, asi to nevím, jak ostatní, ale došli jsme k názoru, že zase tak moc daleko někam jsme neuletěli od toho, co se tady prezentovalo, co se tady přednášelo. Já bych byl rád, aby ta cena, byť je vysoká, je šokující, a o to, jestli bude nebo nebude uváděna rozhodnutí vás zastupitelů, je potřeba se na to dívat i z pohledu tohohle z toho. Byl bych rád, aby to tak bylo, protože ta práce, která na tom byla odvedena, si myslím, že nebyla tak úplně špatná. Děkuji. Tak, děkuji. Další dotazy či připomínky? Kolega Adamec. Já ještě bych chtěl upřesnit ten svůj návrh, protože my tady nemůžeme od zeleného stolu nadhodit nějaký číslo a říct teda, tak schválujeme investiční záměr do takové a takové výše. Já bych navrhl, abychom vycházeli ze studie společnosti Delta 13, která by byla uvedena v těch variantách 15. června na předchozím zastupitelstvu ve výši 145 milionů korun. Tak to bych to chtěl upřesnit, ten návrh usnesení. Děkuji. Můžete to ještě jednou, prosím vás, zadiktovat? Ano,
Vycházelo by se ze studie společnosti Delta Třinec, a kde jsou propočítané náklady na 145 milionů korun, včetně DPH, čemž je zahrnuto i 13 milionů na asanaci stávající budovy. Tam je asanace stávající budovy, která by nemusela být tak drahá, může být dražší asanace toho podloží, to tomu rozumím. Ale myslím si, že ta částka 145 milionů je dostatečná. A pokud by se jednalo o tu obavu, že bychom ještě museli zvyšovat něco nebo schvalovat nějaké navýšení, já si myslím, že pokud by se objevil nějaký problém, s kterým se nepočítalo, nebo nepočítalo se s takovým rozsahem, že se to vždycky dá zvýšit. Takže dobře, máme tady návrh na to, aby jsme schválili rozpočet Třince ve Vyškově. Beru to na vědomí, určitě o tom budeme takhle hlasovat. Kolega Brtník. Dobrý den. Já bych taky chtěl říct pár slov ohledně toho zimáku. Určitě náš klub KDU-ČSL vítá to, že se tady bude stavět, nebo v podstatě se tady bude stavět nový zimní stadion. Nemáme problém s restaurací, nemáme problém se zázemím pro sportovce, pro tenisty, pro fotbalisty, pro volejbalisty, pro hokejisty. Nemáme problém s posilovnou. Nicméně, jak už tady padlo během tady té debaty, v minulosti mělo město Vyškov finance z prodeje bytového fondu. Nevím, kolik to bylo, jestli 500 milionů nebo 600 milionů. Bohužel ty finance se samozřejmě použily, nebo bohu dík se použily samozřejmě tak, jak se použít měly. Použily se na další rozvoj města. Nicméně, dnes ty zdroje nemáme. A musí být naším záměrem to, abychom se maximální možné míře snažili minimalizovat celkové stavební náklady tohoto projektu. Protože víte, že město má na investice ve svém rozpočtu 50 milionů 60, víc nemá. A kdybychom se dneska nějakým způsobem výrazně zadlužili, a vím, co říkám, jako bývalý člen a předseda finančního výboru a odborník v této oblasti, si myslím, tak to samozřejmě bude mít dopad na další rozvoj našeho města. I z tohoto důvodu jako máme snahu již teď v počáteční fázi se pokusit minimalizovat ten hrubý propočet, a těch 169 milionů, tam je nastrkáno spousta rezerv. Jako příklad bych chtěl uvést 18 milionů na likvidaci tohoto objektu. Není zde vůbec počítáno s nějakými příjmy ze šrotu a podobně. Podle neoficiálních informací, možná oficiální, se počítá, že ta likvidace v podstatě nebude stát nic. Už máme minus 18 milionů. Je tady 8 milionů na tu zámrznou hloubku do 2 metrů. Může se samozřejmě stát, že to bude do 2 metrů, nicméně se předpokládá, že to bude 40 cm. Nebude to stát 8 milionů, pravděpodobně to nebude stát 8 milionů, předpokládá se, že to bude stát 2 miliony. Tak to máte dalších 6 milionů úsporů, už teď, 24 dohromady. A takhle bychom určitě našli ještě nějaké další položky. Tak proč budeme nyní schvalovat hrubý propočet ve výši 169 milionů korun i s tím rizikem dalšího financování a všeho, když již teď víme, že těch 145 milionů bude z největší pravděpodobnosti stačit. A my si tady samozřejmě můžeme říct, že pokud se ukáže do budoucna, že nedej bože, tam opravdu se bude muset jít do těch 2 metrů, tak to samozřejmě každý pochopí a uzná to jako samozřejmě další náklad stavby, tak se to mimochodem děje ve všech stavbách. Nikdy město nešlo tímto způsobem, že by dopředu si tam v uvozovkách nastarkalo za 25 milionů rezerv a potom, nevím, co bude potom, jestli se to opravdu potom podaří snížit, nebo jestli ta částka 169 milionů bude nějaký dogma, snad ne.
ale přimlouval bych se za návrh tady doktora Adamce, aby tam bylo těch 145 milionů korun, což si myslím, že bude dostačující. Děkuji. Tak děkuji, já na to jenom krátce zareaguji. Je pravdou to, co vy říkáte, že skutečně, pokud tam vezmu jenom tyhle dvě položky, to znamená sanace a zámrznou hloubku, tak jsme skutečně někde na 140, 145, jen to fikne. Na druhou stranu, prosím vás, to je objemová studie, to není rozpočet. A já znovu opakuji, myslím si, že i po mnoha věcech, co se dějí v této republice v rámci kriminalizace rozhodnutí, ať už rady nebo zastupitelstv, v daleko banálnějších věcech, já jsem prostě jestliže takhle vychází objemová studie, o které všichni víme, že to je objemová studie z RTSky, já s tím nemám sebe menší problém a doporučoval bych zastupitelstvu to takhle i schválit, s tím, že v těch dalších fázech toho projektování se z toho bude ubírat. A znovu opakuji, při tom závěru, kdy je vlastně ta projektová dokumentace hotová, tak jak to tady potvrdili i páni architekti, v podstatě pokud i tehdy ta částka bude nad to, co je očekáváno zastupitelstvem, tak samozřejmě i z toho projektu samotného potom lze škrtat. Ale v rámci vedení města jsme se, jak si nechci říct, že dohodli, ale šli jsme do toho s tím, že jdeme do toho s otevřeným štítem, dáme tam tu maximální cenu dle té objemovky, to není projekt, to je objemová cena a budeme radši škrtat, než aby jsme, nedej bože, v budoucnu přidávali. Takže to je jenom na dovysvětlení, nicméně máš pravdu v tom, že jenom když tyhle ty dvě částky škrtneme, tak to tak je, ale to je jenom na dovysvětlenou, proč teď mluvím sám za sebe, bych držel radši tu linii jít cestou směrem dolů, než aby, nedej bože, jsme byli šli potom cestou nahoru. Jenom já tady dokreslím asi pro některé z vás zámrzná hloubka. Samozřejmě ten zimní stadion tady je 40 let nějakým způsobem provozován, a de facto v podstatě nikdo z nás neví, jak to podloží pod tou samotnou ledovou plochou vypadá. Protože samozřejmě v momentě, kdy je promrzlé, tak se musí sanovat, protože samozřejmě ta jeho únosnost, zhutnění a podobné věci, které potom souvisí s tou deskou, je problematická. Tady se dělala sonda tohoto podloží někdy před 5-6 lety a vyšla tam zámrzná hloubka někde kolem 40 cm. Nicméně bylo to před 5-6 lety, ale hlavně já nevím, jak se to bylo děláno, kde to bylo děláno, bylo to děláno v jednom rohu, ve všech rohech, uprostřed. Prostě já radši budu vycházet, že je zámrzná hloubka 2 metry. A radši to v momentě, kdy to odkopu a provrtám to skrz na 6, 7, 8 místech, tak s klidným svědomím řeknu, že je to 40 cm a škrtnu to, než abych šel opačnou cestou. Znovu říkám, my neschvalujeme rozpočet, je to objemovka, je to RTSka, všichni o tom takhle víme. Nicméně já beru na vědomí, že je tady návrh v tuto chvíli hlasovat, aby částka 169 milionů byla upravena na částku 145 milionů, jestli tomu takhle rozumím. Ten Třinec z toho asi vynecháme. Dobře. Tak, jsou nějaké další dotazy či připomínky k tomuto materiálu? Ano? Já jenom ještě jeden takový krátký dovětek. Pokud už budeme dopředu počítat s tím, že na tu zeminu se počítá s dvoma metrama. Já samozřejmě věřím nějakým dozoru a takovým těm kontrolním institucím, ale trochu se samozřejmě v té ekonomice pohybuju už dost dlouho a teď si tak nějak pro sebe kladu otázku. Stavební firma má nějakou zakázku, vychází se z nějakého zadání, který je 2 metry a pro tu firmu půjdou do 2 metrů třeba, nebo do metru, a třeba zbytečně. Já nechci jako a priori dopředu jako nikoho nějakým způsobem samozřejmě takhle v uvozovkách obviňovat, ale žijeme na zemi, víme, jak to
v některých případech u nás v republice vypadá a proč někomu dávat nějaké pokušení do ruky? Pokušení. To znamená, chceš říct, že když mu řeknu vrtej do 40 cm, že mě to odsouhlasí? Dobrý, Miloš. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Určitě víte, na minulém zastupitelstvu jsem vystupoval s tím, že v každém případě postavit nový zimní stadion. Nechoďme do rekonstrukcí, je tam obrovské riziko. Takže na tom, co jsem řekl, samozřejmě trvám. Bohužel, já zastávám trošku jiný názor než Toník, že věří stavebnímu dozoru a věří architektům a věří stavebníkům, já jim nevěřím. A nevěřím jim z jednoho prostého důvodu. Co si neskontroluju sám, tak to nemám. Já nevěřím ani vlastní sestře a to žádnou nemám. Bohužel, těchto RTS, což já nevím, jestli to je radiotelevizní služba, nebo co to je přesně, ale bohužel, tady nám někdo ze zákona dává nějaký objemový studie a je v tom strašně mnoho schovaného. Jsou tam jakési rezervy, které my, obyčejní lidé, aniž jsme architekti, aniž jsme stavaři, ale prostě jsme občané, kteří sledujeme, co schválí zastupitelstvo, co schválí rada a co pro nás postaví a co pro nás udělá. Takže toto mě na tom vadí. Já bych rád, aby byl postavený nový stadion a vždycky udělám všechno pro to, aby ten stadion stál a sloužil lidem. Chci, aby byl postaven za co nejnižší částky a vždycky jsem říkal, pokud možno bychom mohli dosáhnout na nějaké dotační peníze. Někde to jde, možná tady ten prostor opravdu není, nejsem v tom odborník, tak udělejme to takto. Ale dneska opravdu je tam nějaká objemová studie. Co to pro mě je? Tak jestli tam dáme 145 milionů, nebo necháme 169, nebo paní architekti nám řeknou, ještě bychom tam mohli udělat větrník na střeše, tak tam budeme mít rezervu a schválíme to na 250. Ale pozor, je to jenom objemová studie. Je to pro nás závazné tady tohleto, tato částka? Není. My chceme, aby stál zimní stadion pro lidi. Já nedokážu posoudit tento moment, protože materiály byly z časových důvodů, a to ty naprosto chápu, dělány hodně narychlo. Dostali jsme čísla v podstatě před pár hodinama. Tady jsme to viděli, všechno to chápeme. My to musíme vysvětlit občanům. Proč to takto je? Jsme v určité fázi, máme schválit. Jestli schválíme 169 nebo 145, asi možná nebude až tak podstatné, nebo schválíme 205. Podstatné bude, co nám naprojektují projektanti a kam půjde rozpočet. Aspoň tak toto chápu. Možná se mýlím, zkuste mě někdo ještě dát nějaký argument. Děkuju. Miloši, co navrhuješ? Já jsem požádal o další nějaký argument, jestli ta částka je tam podstatná nebo ne. Jestli to máme schválit v té podobě, jak je to navrženo v materiálu, nebo bude pro nás podstatné, když schválíme návrh Františka. Znovu opakuji, je to RTSK, což je v podstatě software, který je normálně legalizován, je používán stavebními firmama, je používán úřadama, je používán i městským úřadem ve Vyškově. Takže nevidím jediný důvod, proč RTSC nevěří. Znovu říkám, to není rozpočet, to je objemová studie. Pavel. Já bych taky chtěl říct, že z mýho pohledu teď schvalujeme v prvé řadě to, jestli chceme, aby tento projekt takhle ve Vyškově vypadal, aby měl takové náležitosti, šatny, restauraci, prostě aby zapadl do toho prostředí, bylo tam dostatek parkovacích míst a podobně. Já už skoro si říkám, že bylo lepší, kdyby tomu ta cena z hlediska této objemové ceny, která neříká reálně ve skutečnosti nic o tom, kolik to bude stát, že bylo lepší, kdyby to tam ani paní projektanti chápu, že musí, ale bylo by lepší, kdyby to tam nebylo, protože
my se hádáme a jsme v jakémsi trošku bludném kruhu toho, že jsme se zafixovali za nějakou objemovou cenu, která vyšla z počítačového programu. Všichni víme, že pravděpodobně taková nebude, že půjde směrem dolů, ale chápu, že projektanti musí tuhle cenu takhle stanovit se všema věcma, které tam jsou, zbořením, odvozem stavby a podobně, jak říkají tabulky, protože je to samozřejmě z jejich pohledu nutné a strašně bych se obával toho, aby jsme zde se zafixovali v této fázi na nějaké konkrétní nepřekročitelné ceně, která by nám do budoucna dělala problémy. Já chápu, že těch kroků bude kvanta za sebou, který projdou zastupitelstvem, kde přece na základě specifikace, kolik betonu, z čeho bude stavba, z jakého materiálu, jaké bude všibere vybavení, jak budou vypadat šatny, jak budou vypadat záchody, sanitární věci, tak z toho postupně bude vycházet podle mě reálnější cena, která nám řekne, zda je to pro město Vyškov cena akceptovatelná nebo neakceptovatelná. Ale jen se bojím, aby jsme v této fázi prostě nezačali křečovat v situaci, kdy v podstatě ta cena je opravdu jenom počítačová a důležitější je spíš, zda tento projekt tady v takovém rozsahu, kvalitě, velikosti prostě ve Vyškově chceme nebo ho de facto nechceme, poněvadž to je to, v této chvíli, v době obyčejné studie, která ale už říká dispozici, velikost, kvalitu, vzhled a podobně, podle mě to nejdůležitější. Tak, děkuji. Petra. Dobré odpoledne. Já bych tomu řekl pár možná slov. Myslím si, že už jsem ledaco zažil a proto bych se rád k tomu vyjádřil. RTSK není žádná radiotechnická společnost. Je to společnost, prosím vás, jejíž program se využívá. Využívá se na různých institucích. Je to jakýsi objemový program, který nám umožňuje, když tam vložíme veškeré aspekty, které k tom investičním záměru chceme realizovat, tak nám to vyhodí jakési číslo. To číslo, které nám tady vyhodilo na základě těch parametrů, které tam architekti zadali, tak je, prosím vás, jakýsi odhad této objemové studie. To znamená, že to je jakási hranice v případě, že by všechny ty věci, které tam jsou, byly tak, jak tam jsou popsány, kam bychom se dostali. To znamená, většinou se tam nedostaneme. Já jsem byl u mnoha investičních záměrů, sám jsem jich taky několik zorganizoval, těch investičních záměrů, a je pravdou, že se dostaneme s tou cenou v podstatě níž. Ale myslím si, že tady není teďka polemika o tom, kolik to bude stát. Možná, že to někoho vystraší, někdo si řekne pozor, to je moc peněz, všichni budou chtít se dostat tady k této hranici. Je důležité, že teď máme v podstatě schválit to, jestli za prvé chceme ten zimní stadion v tom rozsahu, která nám předkládá tato objemová studie, nebo chceme a priori tam něco ponížit, něco změnit a tak dále. Já za sebe říkám, že v podstatě je to opravdu studie, myslím si, velmi pěkná. Já bych se toho nebál a myslím si, že další fáze projektová dokumentace a co tady všechno zaznělo, ukáže opravdu jakési reálnější ceny. A potom samozřejmě přece záleží na zastupitelích, zda tomu dají zelenou nebo ne. Pak kdykoliv to zastupitelstvo to může svým způsobem jaksi omezit, stopnout a tak dále. To je můj názor a děkuji. Tak, také děkuji. Kolega Procházka. Dobré odpoledne. Já osobně si myslím, že bychom neměli mistrovat věci, které se dělají běžně a vychází z nějakých zásad, které se v rámci projektové přípravy dělají. Jestli je tady položena studie a použili se tedy výpočty, které vychází z něčeho, je to jakási informace, ale myslím si, že to není zdaleka informace precizní a konečná, protože pokud budeme schvalovat konkrétní už potom jaksi realizaci stavby, kde bude položkový rozpočet, kde vyjde konkrétní cena, tak si potom můžeme říct, je to moc, hledejte úsporu, nedávejte tam obkladačky za 480 Kč, ale dejte jich tam jenom za 130 a tak dále, a tak dále. Takže to je, to myslím, že osobně bych z toho neměl strach, protože to je jenom jakási informace, co by to mohlo stát, když by to bylo všechno provedeno jaksi v super kvalitě a já nevím, všechno tam zahrnuto. Když se vrátím ke zkušenosti
trošku letitější, když se schvalovala oprava krytého bazénu, tak kolem toho byla hrůza taky jaksi diskuzí, protože to vycházelo taky někde kolem těch 100 milionů, ono se to potom, myslím, někde na 690 zastavilo. Takže také byly obavy, že to není možné a že na to nebude. Já vím, že teď je situace trošku jinší, co se týká financí, ale myslím si, že od toho tady jsme a necháme si předložit samozřejmě potom projekt ke stavebnímu řízení, kde to tedy můžeme, a mám za to, že rozhodně, pokud se nám to nebude líbit, tak máme právo i požadovat na vedení města, ať tedy zadá nějakou kontrolní propočet podle jednotlivých položek, a tam se tedy můžeme dopracovat potom opravdu nějakých konkrétních věcí a můžeme říct ano, toto chceme v jiném provedení, a tam tedy bude jako definitivní rozpočet. Takže já bych mohl uvést i ještě jeden příklad z doby teď v podstatě současné. Posledně jste schválili Střeleckému klubu 200 000 na rekonstrukci střelnice. Když řeknu jenom jeden příklad, náklady na demolici byly objemově vyčísleny na 140 000 korun, stálo nás to 31 000 firmou, a něco jsme si dělali sami, když to teda řeknu. Takže rozhodně tady těm objemovým se nám nevěřím, takže nemám problém s tím zvednout ruku pro materiál, tak jak je předložen. Tak, děkuji. Další dotazy či připomínky? Takže Karel Jurka. Také krásný den, dámy a pánové. Já se jenom vrátím k návrhu pana Adamce ohledně ceny 145 milionů. Já si myslím, že nemůžeme jenom tak, nám senka projektanti předložili studii s výpočtem objemové. Na základě čeho řekneme mi 145 milionů? Potom musíme říct, že pro město Vyškov, a to je jiné téma, to je otázka financování, že si řekneme, že maximálně jsme schopni za zimní stadion utratit 145 milionů, to je potom jiná věc, ale myslím si, že to s tímto materiálem vůbec nesouvisí. Dnešní den my v podstatě jsme měli říci, že chceme, tak jak vám byl zimní stadion prezentován, v tom takhle dále pokračovat. My vůbec neschvalujeme rozpočtování, my vůbec neschvalujeme financování budoucí toho zimního stadionu. To všechno by měly být následné kroky, které se budou odvíjet právě z možností, které město má, a my všichni víme, jaké možnosti máme. Děkuji. Tak, děkuji. Další dotazy? Ano, kolega Brtník. Krátká reakce na to, co tady říkal pan místostarosta. My samozřejmě můžeme dneska říct, nebudeme tam dávat 2 metry na zamrznou hloubku, dáme tam 80 cm. To můžeme říct. Jo. Ušetříme 5 milionů, uvozovkách ušetříme. My můžeme říct, nebudeme dávat na likvidaci 18 milionů, budeme počítat s cenou šrotu, to by tady se asi vyčíslilo, nebo s nějakýma dalšíma příjmama, a můžeme tam klidně dát ne 18, ale třeba 4 miliony na tu likvidaci. A budeme pořád v reálu. Nic si nebudeme v uvozovkách cucat jako kdyby z prstu. Tak, děkuji. Další dotazy či připomínky? Takže první asi budeme hlasovat o tom pozměňováku. To znamená, že v bodě 10 investičního záměru se navrhuje změna, to znamená předpokládaná cena nákladů stavby je 145 milionů. Jestli takhle. Takže ještě jednou, nechal bych v tuto chvíli hlasovat změnu v bodě 10 investičního záměru, to znamená náklady stavby, finanční částky jsou uvedeny včetně DPH, předpokládané celkové náklady stavby jsou 145 milionů korun. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Ještě.
Tak ještě jednou, prosím vás, nevychází nám to. Takže kdo schvaluje záměr na 145 milionů, ještě jednou? Tři. Kdo je proti? A kdo se zdržuje ještě jednou, prosím vás? Tak, dobrý, teď nám to vyšlo. Takže návrh nebyl přijat a nyní se dostáváme k hlasování samotného tedy materiálu investiční záměr akce Zimní stadion. Já to jenom ještě celé přečtu, to znamená, Zastupitelstvo města Vyškova po projednání předloženého návrhu schvaluje investiční záměr akce Zimní stadion Vyškov, který je přílohou tohoto usnesení. Já jenom ještě na doplnění. Dnes před zastupitelstvem zasedala i Rada města, která doporučuje zastupitelstvu toto znění investičního záměru schválit. Táží se tedy, kdo schvaluje tento investiční záměr? Kdo je proti? Zdržel se? Čtyři. Takže sedí. Děkuji, záměr byl přijat. Tím jsme v bodu různém. Další řádné zasedání zastupitelstva máme... Takže 23. listopadu v 15 hodin zde v sále besedního domu. Jsme v bodě různém, táží se, zda má někdo ze zastupitelů, či přijít. Ano, Luboš Kadlec a potom pan doktor. Já bych si jménem svým a jménem Městského kulturního střediska vás všechny dovolili pozvat na koncert u příležitosti výročí vzniku samostatného Československého státu, který se koná 28. října. Vstup je volný a byl bych rád, kdyby zastupitelé se svými drahými polovičkami nebo polovicemi přišli o jiném počtu. Takže 28. října máte před sebou pozvánku. A 31. října potom je dušičkový koncert, který bude spojen s Big Bandem a pěveckým sdružením Antonína Tučapského a bude zde v prostorách besedního domu. Děkuji. Tak děkuju, pan doktor Procházka. Já jsem tady před časem hovořil o jednom problému a vrátím se k němu znovu. A je to problém parkování na Víta Nejedlého. Pokud vím, tak existuje zákon, který v rámci nové výstavby či jiného řešení nařizuje, kolik má mít kdo parkovacích míst a podobně. Myslím si, že situace na Víta Nejedlého je od neděle večera do 12 hodin v pátku katastrofálně a naprosto tedy nevyhovující. Dávám návrh, aby vedení města projednalo s vojskem možnost parkování v areálu, protože opravdu, když to tam v neděli večer najede, tak všichni ti, kteří tam bydlí, kteří jsou občané Vyškova, kteří tady platí daně, v podstatě musí jezdit parkovat až někde nad střední bránu a tak dále. Nevidím důvod, proč by se to nemohlo nějakým způsobem řešit, buď tedy nějakým vyhrazeným parkováním, nebo prostě kartama, tak jak je to třeba v Praze a jinde, protože i uvnitř celého sídliště Osvobození je to hrůza. Tam stojí aut a aut, zdaleka nejsou zachovány 3 metry, které na průjezd, stojí i v protisměrech. Faktem je to, že to městská policie vždycky na nějaké teda vyzvání trošku porychtuje, ale mám za to, že ti, kteří jsou tady z celé republiky, takže ti si z toho ani z těch lístečků moc nedělají. A když jsem dneska slyšel, že tedy armáda počítá, bylo to v rozhlase, počítá přijmout 10 000 vojáků do roku 2020. Ti všichni projdou Vyškovem a ne jednou, to bude několikrát, takže žádám vedení města, ať udělá pořádek nebo udělá kroky v tom, ať sídliště Víta Nejedlého, to už nemluvím, já jsem teda mluvil v souvislosti s nějakou revitalizací, ale ať udělá pořádek do parkování. Proč ti vojáci nemůžou tedy parkovat až nad tou střední bránou? Proč nemůžou parkovat tím vyhrazím místo v areálu, kde mají místa víc než dost? Proč tedy občané, kteří tam denně žijí, denně dojíždí a když dojede někdo o půl osmé večer dom, tak ještě musí je 300 metrů navrh, aby teda vůbec někde zaparkoval. Takže žádal bych, aby mě k tomu bylo podáno nějaké vysvětlení, jak vedení města to bude řešit. Děkuji. Tak vedení města v podstatě ze zákona může pouze jednou apelovat na
vedení Vojenské akademie, což určitě učiníme a už jsme v tom něco i činili. Tak, jak jsme jednali s panem plukovníkem Metkem, což je nový velitel Vojenské akademie, tak je pravdou, že v tuto chvíli, teď nevím, jaký je odpad, ale před minulý čtvrtek, když jsme tam byli, tak tam narukovalo 700 rekrutů, kteří tam víceméně opravdu jezdí těmi auty. My jedin a ve čtvrtek odjíždí, v pondělí najíždí, ve čtvrtek odjíždí. To všechno je pravda. My jediné, co můžeme, a už jsme to částečně udělali, ale uděláme to i písemně a samozřejmě ještě znovu se na akademii rozjedem, tak můžeme apelovat na vedení té akademie. Nicméně celý ten areál vojenský se skládá z 19 samostatných složek, který se o ten areál nějakým způsobem dělí. I já sám, byť ve Vyškově v podstatě žijí 40 let, tak jsem byl překvapen, kolik aktivit se tam i v tuto chvíli, co odešla vysoká škola, děje. Takže my na ně můžeme apelovat, ale to je tak všechno. Protože ať chcem nebo nechcem, parkovací místa na Víta Najedlého jsou veřejná parkovací místa. My tam samozřejmě posíláme městskou policii, ta městská policie tam řeší ty přestupky, ty, o kterých jste tady hovořil, to znamená ten problém těch 3 metrů a podobně. Ale na druhou stranu, tak jak máme zkušenosti s mimo vyškovskými řidiči, v podstatě nám to končí v pohledávkách a děláme si problém sami sobě, čímž nechci říct, že to nebudeme dělat. Ale na druhou stranu, pokud takhle budeme pokračovat, tak tím nic nevyřešíme, protože těch parkovacích míst tam bude míň a míň a míň. To takhle bychom mohli o parkování mluvit v celém Vyškově. Čili jediné, co pro to vedení města může udělat, je skutečně apelovat na vedení akademie a těch ostatních pracovišť, které jsou tam dislokovány, ale to je, mám obavu, všechno. Každopádně, pokud má někdo nějaký podmět, který by to mohl vyřešit, kromě toho té apelace, jak říkám, tak budeme jenom rádi. Já si myslím, že to je řešitelné. Proč v Praze jsou rezidenti, je to vyznačený modrými čárama a tak dál. A kdo nemá kartu, prostě tak tam nezaparkuje. Tak proč tam neudělat, zjistit teda, že je tam, já nevím, kolik bytů, ke každému bytu jedno auto, napsat, že teda toto je parkoviště pro rezidenty a vyznačit to. To je řešení úplně jednoduché. To je pravda. A hrozně bych se těšil, když bychom to spustili. Já bych to pak a teď si dělám srandu, já bych to pak pouštěl za vás, ty rodiny s těma 2 a 3 autama, že nemají kde parkovat, abyste to vyřešil. Ale to berte jako nadsázku. Ne, my jsme se tady nad tím zaobírali, je to ve vztahu i k sídlištím, kde ten problém toho parkování je obrovský. Ale v momentě, kdy tam uděláte rezidenční bydlení nebo rezidenční parkování a dáte jednu povolenku jaksi v podstatě na byt, tak máte problém, v podstatě dneska, kolik rodin má jedno auto, úplně minimum, bohužel. Nebavím se o návštěvách a tak dále a tak dále. To jsou obrovský problémy, které si přiděláte nejenom sobě, což by nebyl asi, nebo vedení města, což by nebyl ten až zásadní problém, ale i těm samotným bydlícím. Protože oni dneska se tam nějak máčknou, takhle byste je ještě víc omezoval. Znovu říkám, zkusíme jednat s tím vedením té akademie. Rezidenční bydlení si fakt nejsem jist, parkování, že je řešení. Parkování. Tak, další dotazy. Kolega Kadlec ještě. No já k tomu rezidenčnímu parkování jsem se bavil s lidmi z Prahy. No je to, pane doktore Procházko, chtěl jsem jenom k tomu rezidenčnímu. To jako není vůbec jednoduché, protože třeba Smetánka je podobný případ. Všichni zaparkují na Smetánce, protože je tam zadarmo a je to kousek od města, od centra. Ale v momentě, když to bude rezidentní, tak ti, co tam bydlí, tak oni vlastně odjedou a protože je to parkování pro ně, tak zůstává na té Smetánce třeba 60 míst volných. A jsou volný jenom proto, že jsou rezidentní. Ti lidé se vrací večer, skutečně to asi mohlo být zvláštní zastupitelstvo na to, co to je rezidentní parkování. Není to všelék, jo? Není to všelék a asi spíš jedině řešení někde, kdyby fakt v tom areálu našli místa pro ty frekventanty. Ale to tady nechci rozebírat, že to už asi není v mé kompetenci. Já bych chtěl jenom k tomu parkování zase, jak se teď buduje na Smetanově nábřeží, ta nová část, už asi etapa číslo 8 nebo kolikátá, a už to tam bude hezké, tak mě tam straší a nejenom mě. Tam je jedna krásné auto, Škoda
favorit z roku asi 80, nějaký starší model, ale ten už je totálně nepoužitelný, dneska už jsou tam dvě televize v tom autě a vím, že ten zákon je bez zubí, ale přesto se ptám, oni ho tam totiž ti stavebníci posouvají z jednoho místa na druhé. Už jste to řešili, jo? Je to katastrofa. Kuba, já bych to tady neřešil, bude dobře, vyřešeno. Dál bych to nerozebíral. Dobře, tak já jenom, že to tam tako, takový podnět, no. Tak, děkuji, další dotazy. Kolega Kupka. Možná se trošku opakuji, ale týká se to toho našeho zasedání. Je tady tma. Je tady prostě tma. Já mám návrh, já se dívám kolem sebe, je tady několik lékařů mezi námi zastupiteli a dají mě za pravdu, že prostě z hygieny jaksi zraku je to unavující. I kolem sebe se dívám, jak tady někteří, promiňte mě to, ale zíváte, protože to vysiluje zrak. Řešili jsme to několikrát, buď tímto způsobem, nebo tady nějaký lokální osvětlení, ale není možné, aby jsme do toho mžourali. Celou zimu tady budeme sedět a je to vysilující. Takže takhle stačí? Jo, děkuju. Prosím. Ne, tak to bylo kvůli té vizualizaci, všechno bylo nachystáno. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že toto je sál neurčený na zastupitelstva, ale je to sál divadelní, proto i ta světla jsou taková, jaká jsou, ale nicméně toto je řešení. Když to není sál pro zastupitelstvo, tak mám návrh, aby tady zastupitelstva se nekonala. Pokud se tady mají konat dlouhodobě zastupitelstva, musí být úprava taková, aby ta zastupitelstva tady mohla být. Takže, Jardo, může to tak být? No to ať řeknou ostatní v kolektivu, já nevím, jako jestli... No to je jediné řešení finančně nenáročné, akorát, že to natočíme. Já bych tu diskuzi utnul, příště zastupitelstvo mezi námi už bude jasno. Tak, další dotazy. Tak, Lenka. Ještě já jednou. Můj příspěvek do diskuze je na žádost občanů. Vzhledem k tomu, že z ulice Hrnčířské, ze Sochorky, taky z Hraniček do průmyslové zóny, po silnici, která vede vlastně od stadionu pod dvěma viadukty, je teďka, tam jezdí hrozně moc aut. Jsou tam rodiče, kteří tam naváží děti na různé kroužky. Jezdí tam na zápasy fotbaloví fanoušci a tak. Během víkendu, já jsem se tam byla projít a ty auta nemají vůbec ohledy na to, že jsou tam nějací chodci, že jsou tam cyklisti, že jsou tam bruslaři. Takže bych chtěla požádat o zvážení, zda by nebylo vhodné tam dát omezení rychlosti a to na 30 km v hodině. Moje obvyklá otázka, to je teda odpověď, to je bez problému. Akorát to nikdo nebude dodržovat. No, o to ani tak, to by měli samozřejmě dodržovat, ale jde o to, že jak se tam jednou něco stane, tak my sami můžeme říct, ano, my jsme to věděli, jaká je tam situace, my jsme dali omezení a tam není vidět vůbec do těch zatáček, nebo tam dát aspoň u těch viaduktů, tam dát nějaký retardér nebo něco. Pak je to tam jako hodně nebezpečné. Já souhlasím, určitě se na to podíváme, nějaké řešení. Možná toho retardéru, těch terčíků je jednodušší a určitě účinnější než ta značka, protože to víme sami, jak to se značkou končí. Chtěl bych říct, že celé tato území by se mělo změnit ve vztahu k tomu zdvojkolejnění, kde vlastně na základě toho celé té změny toho území, tak jak už to tady avizoval pan architekt Plášil ve spojitosti s tím zimákem, tak tam by vlastně se ta cesta měla změnit, narovnat vlastně směrem na Olomouckou a samozřejmě rozšířit. To znamená, do budoucna, já věřím, že to je otázka 5-6 let, by mohla být ten hlavní nástup a nástup samozřejmě tomu odpovídající z té Olomoucké.
to jsem možná optimistický 5-6 let. No, radši, jako ale... 5-6 let je docela dlouhá doba, takže do té doby by se tam mohlo jako něco no, trošku kvůli bezpečnosti vytvořit. Říkám, terčíky, to tam můžeme tam dát i tu značku, můžeme tam posílat měšťáky, ale pokud, znovu říkám, pokud se všichni vzájemně budeme chovat k sobě tak, jak se chováme, tak to žádné nařízení ani příkazy nezmění. Tak tím retardérem by se to asi dalo vyřešit. To by se dalo vyřešit, ale zase znám experty, kteří říkají, že čím rychleji přes to přejedou, tím je to lepší. To jenom říkám, jak to je. Děkuju za odpověď. Taky. Tak, další dotazy. Takže jestli nejsou, tak vám děkuji a přeji pěkný zbytek dne.